Dobrý den, vážení diváci, dobrý den i vám ve studiu České chuťovky. My si ale dnes nebudeme povídat o české chuťovce, my si budeme povídat o dětské chuťovce. Dovolte, abych vám představil své hosty. Proti mně sedí inženýr Milan Chmelař. A teď se musím podívat do papíru, protože ten název vaší školy je strašně dlouhý. Ředitel Vyšší odborné školy ekonomických studií a Střední průmyslové školy potravinářských technologií. Řekl jsem to správně? Naprosto správně, dobrý den. Říkáte si nějak zkráceně ve škole? Říkáme si Podskaláci, Podskalská. Dobře, škola Podskalská. Vedle sedí inženýr Josef Sléha, kandidát věd, je to jednatel a ředitel projektu Česká chuťovka. I vám dobrý den. Dobrý den. A vedle mě sedí předsedkyně dětské poroty Lucka Fajkusová, studentka a členka dětské tiskové agentury. Ahoj. Ahoj. Jak jsem říkal, budeme si povídat o dětské chuťovce. Já si myslím, že začnu od vás, pane inženýre Slého, protože vy to pořádáte. Je to vlastně podkategorie české chuťovky. Proč jste s tím začali? Tak možná bych neříkal podkategorie, aby to nevypadalo, že to je snad něco méně než česká chuťovka. Je to součást soutěže česká chuťovka, ale je to samozřejmě zvláštní kategorie. A je zvláštní i tím, že hodnotí děti skutečně a ne dospělí. Ovšem, vy se mě ptáte, proč jsme s tím začali, ale není to spíš otázka, kterou byste si měl položit sám sobě? Možná já vám ji takhle vrátím, tuhle otázku. Je to pravda. No. Asi ano, protože když jste nás pozvali k projektu Česká chuťovka jako dětskou tiskovou agenturu, tak jsme přišli za vámi s tím, že by bylo hezké udělat i dětskou chuťovku. No a vy jste na to kývli, což nás potěšilo. Nelitujete dneska toho kývnutí? Máte pravdu, kývli jsme na to, nelitujeme toho v žádném případě. Kývla na to celá hodnotitelská komise České chuťovky, což je bratrů 12 až 13 podle toho, který rok to právě probíhá, skutečně odborníků, kteří hodnotí tu chuť v České chuťovce. A jedním z těch členů hodnotitelské komise České chuťovky je i pan inženýr Chmelář. Vy jste vlastně garant dětské chuťovky. Garant dětské chuťovky a jestli my toho nelitujeme, my nemáme důvod toho litovat, protože my máme radost, že se ta soutěž rozšířila o tuhle kategorii a myslím si, že to dobře i pro výrobce. Ale komu přibyla obrovský práce, tak to je tady právě pan ředitel, tak možná on by měl říct, jestli toho on nelituje. I když si myslím, že taky ne, teda abych vám něco nepodsouval. Tak litujete nebo ne? Ne, určitě nelitujeme. Já myslím, že naše škola, který ten dlouhý název, jak jste řekl, má hlavně podtitul potravinářské technologie a my se opravdu zabýváme výrobou potravinářských výrobků a také i hodnocením. Také ta dekorace, která tady dneska je před námi, to je výrobek našich žáků, oboru zpracování mouky a výroba pekařských a cukrářských výrobků, kde zrovna dneska vyráběli Vánočku, takže jako jsme to sem vzali na ochutnávku, když jsme u té dětské chuťovky. Takže to je pravá, to není dekorace. Není to dekorace, je to pravá. Že diváci ochutnáme, ne? Můžeme, ale možná až po chvíli, za chvíli, nebo nevím, jak... To je pravda, ono se špatně mluví a špatně jí zároveň. Přesně tak. Určitě, abychom se tady nedusili u toho, takže nelitujeme toho, že jsme se zúčastnili dětské chuťovky, že to organizujeme a navíc to výborná věc pro naše žáky, kteří mají vlastně zkušenost do své profesní budoucnosti, jak taková soutěž probíhá a jak probíhá ochutnávání výrobků. Já bych to ještě možná trošku vrátil k těm chutím. Mají děti jinou chuť než dospělí? Určitě. Chuť je smysl, který se neustále mění a vyvíjí, takže jiná chuť je v okamžiku, když je člověk malým dítětem, jiná chuť je, když je potom už jakoby adolescentem, jiná chuť je, když jsme teďka tady my, anebo samozřejmě i potom v budoucnosti se bude ta chuť měnit. Takže kdybychom si chtěli položit otázku, co nám chutnalo v našem mládí, tak asi to bude něco jiného, než bychom říkali dneska. Třeba pro zajímavost můžeme si říct, co komu chutnalo. Já jako dítě si pamatuju, že jsem měl rád krupicovou kaši. Já také, to se přiznám, ale dneska už ji nemusím, teda radši vepřové dnes. Co by, pane inženýre? No tak já krupicovou kaši jsem rád neměl a já si spíš pamatuju, co jsem neměl rád, než co jsem měl rád ku podivu, jo. Tak neměl jsem rád třeba špenát a ten dneska mi chutná. A našlo by se takových věcí asi víc. A Lucko, ty? Tak jako vzhledem k tomu, že ještě nejsem dospělá, tak se zatím ty moje chutě příliš nemění. Ale taky už to pociťuju, že třeba, nevím, když... Počkej, řekni nám, co krupicová kaše. No. Krupicová kaše, k té jsem vždycky měla vztah takový neutrální. Mm-hmm. A špenát? Špenát, ten jsem nikdy neměla ráda.
No vidíš, tak možná jednou přijde doba, kdy ti bude špenát chutnat. To je možné. Protože to samé se stalo mně, já jsem také špenát neměl rád. Je pravda, že jsem ho teda měl jenom ve školních jídelnách. Až když potom mi ho tchýně začala vařit doma, tak mi začal chutnat. Tak to máme podobnou zkušenost, to je zajímavé. Máme to stejné, pojďme. A tady no. Si můžu do poznámku, tady je přesně vidět, jak se ty chutě mění, že právě ta dětská chuťovka je charakteristická tím, že nám dává obraz těch dětských chutí a pro výrobce je to výborná zpětná vazba. Zatímco teda nás dospělí, už ty výrobci mají zmapovaný velice dobře a dělají se na to patřičné výzkumy. Já se ještě vrátím k dětské porotě. Je to tak, že vaše škola Podskalská dává 5 dětí, dětská tisková agentura dává 5 dětí, my to nijak nevybíráme, prostě kdo má zájem, tak do dětské poroty jde. Jak je to u vás? Je to podle prospěchu nebo podle ročníků? Je to tak, že chceme udržet pokud možno dětskou chuťovku v té nižší věkové kategorii, takže jsou to žáci prvého ročníku oboru analýza potravin. Tento obor skutečně se zabývá právě rozbory potravin i senzorikou, kam patří samozřejmě posuzování chutě. Takže nemají ještě o tom velice hluboké znalosti, ale vlastně je to taková ta budoucí příprava jejich profese. Lucko, ty jsi v dětské porotě už po třetí, pokud se nepletu. Po třetí. Z toho dvakrát předsedkyně poroty. Ano. Možná bychom měli, pane inženýre, ale připomenout, že česká chuťovka oslaví letos které narozeniny? Letos to bude 5. výročí. Kulaté. Kulaté no, výročí. Kulaté. A my máme velkou radost, že trošku odbočím, že si záštitu nad tím 5. ročníkem vzal předseda Senátu, pan Milan Štěch, takže to předávání ocenění jak české chuťovky, tak dětské chuťovky letos proběhne v Rytířském sále Valeštejnského paláce na Malé Straně, takže to bude opravdu v hodně důstojných prostorách. A my máme s tou velkou radost. Já se vrátím k té porotě. Jaké to je řídit 10 dětí, které ochutnávají jídlo? Ochutnáváš i ty konec konců? Tak ochutnáváme, ochutnává nás všech 10. A slyšela jsem několikrát, že pánové z dospělé poroty říkali, že děti jsou někdy ukázněnější než dospělí. A na to bych mohla docela poukázat, protože nám je zakázáno povídat si a ovlivňovat se mezi těmi jídly. A myslím, že to ty děti docela dodržujou a že se neovlivňujou. A jak jsem již řekla, ochutnáváme tedy všichni, takže ani já jako předsedkyně nemůžu... Nemáš zvláštní privilegia? Ne, to nemám. Ne? A vždycky dostaneme k každému jídlu papírek, na který zatrhneme vlastně 4 stupně. Že buď nám to chutná hodně a ještě bychom si dali, nebo středně, ale možná bychom si dali později, potom málo a nevíme, jestli bychom si dali a potom, že už bychom si to nedali vůbec, čili že nám to nechutná. A všechny tyto papírky se na konci shromáždí u mě, jako u předsedkyně, a já na konci ještě s panem Sléhou to dáváme ty výsledky dohromady a ty nejpopulárnější jídla nebo jídla, která těm dětem nejvíce chutnají, tak získají tu dětskou chuťovku. Je to pravda, že no konec konců jste ve škole, že jo? Já jsem se chtěl zeptat, je to pravda, že se nesmí bavit při vyučování, při hodnocení tedy dětské chuťovky? Je to pravda a jak tady bylo řečeno, skutečně porota dětské chuťovky je velice ukázněná a myslím, že velice dobře pracuje. Sice na počátku se těší, kolik vzorků ochutnají, kolik poznají nových chutí a tak dále, ale pak po těch všech vzorcích myslím, že poznají, že ochutnávání je velice náročné řemeslo, pokud chtějí objektivně a spravedlivě říci, jestli jim to chutnalo či nikoliv. Já jestli ještě můžu jenom doplnit, omlouvám se, že skáču do řeči, ale tady právě možná by bylo dobré říct tu náročnost. To lze dokumentovat i na tom, jak se vyvíjí ta dětská chuťovka. Letos je to třetí ročník a v tom prvním ročníku tam bylo přihlášených asi 12 výrobků. Pěkně se to zvládlo za ty 2 hodiny zhruba toho hodnocení, ale myslím si, že to, co říká pan ředitel Chmelař, tak platilo už i při těch 12 výrobcích, že při těch posledních už to ty, možná mi to, Lucko, můžete potvrdit, už taky jste toho měli dost, že jo? Pak ne, další. Docela jo. Loni už to bylo 24 výrobků, takže dvojnásobně. A já teď můžu prozradit číslo, které ještě vlastně nikdo neví, protože úplně čerstvý. My jsme teď dělali uzávěrku dětské chuťovky a ještě možná může přijít nějaká přihláška poštou, ale už víme, že tam bude na 40 vzorků. Takže to je téměř dvojnásobek oproti loňsku, takže opravdu, nechci říct lituji, ta práce si myslím, že je zajímavá v té dětské porotě, ale
To i pan ředitel teda bude mít co dělat a při tom poučení a i vaši členové poroty, abyste to zvládli. Teda. To máte, budete mít před sebou hodně velký úkol. Ono je hlavně třeba složité, když člověk ochutná, řekněme, třeba 10 sladkých výrobků, nějakých takových sladkých věcí a potom hned má přejít třeba na nějakou šunku nebo na něco takového, tak je to někdy trošku složité, že člověk, sice tam máme neutralizátory, ale někdy ani ty úplně nestačí. Tak... Co to je neutralizátor? Neutralizátory to jsou minerální voda a kousky suchých rohlíků, aby se nám uklidnily chuťové pohárky, abychom nebyli ovlivněni tím, co jsme ochutnali předtím. Koukám, že Lucka už je zkušená, mohla být vám do školy? Naprosto, ale já myslím, že Lucka ví, co chce dělat, ale určitě v rámci chuťovky měla i takovou svou přednášku o degustaci a je vidět, že dobrá posluchačka a žákyně, že si některé věci dobře zapamatovala. Děkuju. Dětská porota jsme slyšeli, že hodnotí tím, jestli jim to chutná, méně chutná, už bych to víckrát nejedl, nebo jak jsi to říkala, no. I tak to hodnotí dospělá porota? Nebo to je úplně jiné hodnocení? Tak to dospělá porota nehodnotí, je tam úplně jiná škála, ale toto bylo vymyslené právě pro ty dětské chutě, aby to pro ně bylo přijatelné, aby to uměli jasně zareagovat, co jim to vlastně připomíná. Chci si opravdu ještě dát, nechci už a tak dál. Zatímco u té dospělé poroty v české chuťovce jsou trošku jiné bodové škály, protože přece jenom už máme ty chutě jinak trénované. Mm-hmm. Ještě bychom možná měli divákům prozradit, že dětská porota s tou dospělou se vůbec nepotká. Protože dospělá porota hodnotí den předtím a dětská den potom a každý někde jinde hodnotí. Je to tak? To, jestli můžu já, tak takhle to je sice, ale není to tak úplně, že by se nepotkali, protože je dobrým zvykem, že právě Výzkumný ústav potravinářský Praha, který má garanci nad českou chuťovkou a svým způsobem i nad dětskou chuťovkou, tak tam vyšle své pracovnice na to hodnocení dětské chuťovky. Navíc to organizuje pan ředitel Chmelář, který je také členem té dospělé hodnotící komise a dostávají tam děti takový opravdu, nechci říct školení, ono to není hezký slovo, ale tak takový návod a i to odůvodnění a tak dále, jak se to všechno dělá. Což teďka tady Lucka krásně předvedla, že to členové té dospělé komise, když to řeknu takhle v uvozovkách, umí říct, že to dětem zůstane i v nějakým způsobem v hlavě. Čili potká se tam takovou tou odbornou stránkou, jo? Ale samozřejmě ty členové spolu se nepotkávají, to je skutečně nezávislé na sobě ta soutěž. A když se výrobci hlásí a hlásí své výrobky do dětské chuťovky, tak já jim vždycky říkám, my nemůžeme nějak ovlivnit to, jestli někdo chuťovku dostane nebo ne, ani v té dospělé porotě, ani v té dětské, protože všechno se dělá skutečně naprosto transparentně, sčítáním hlasů a těch porotců je tolik, že to nejde, ani kdyby někdo chtěl prostě si to tam vylobovat nebo něco podobného. Ale ta náročnost těch dětí, bych řekl, že ještě do jisté míry taková striktnější než u té dospělé poroty, protože děti opravdu, když jim něco nechutná, tak oni se ani nesnaží se nějak přesvědčit a říct, že jim to chutná. Oni to napíšou prostě tak, jak to je. Takže ucházet se o dětskou chuťovku do jisté míry beru jako trošku i odvahu od těch výrobců. Ale myslím si, že odvahu, která se jim vyplatí, protože ta zpětná vazba tady je pak velice, velice jasná. A kdo tu chuťovku dostane dětskou, tak i ty zákazníci, když to pak někde uvidí, tak mají skutečně záruku, že to dětem s největší pravděpodobností chutnat bude. Já mohu potvrdit vaše slova, že děti jsou velice přísnou porotou. Z mých zkušeností z jiných soutěží opravdu děti neodpustí nic. To je pravda. Dámy a pánové, možná už poslední otázku, anketní otázku na vás, na všechny. Na co se v té letošní dětské chuťovce nejvíc těšíte? To je složitá otázka, co? Začneme od tebe nebo od pana ředitele? Já dám přednost dámě. Dáte přednost dámě, ano. Tak Lucko, co se nejvíc těšíš? No, já se samozřejmě těším na to hodnocení, protože je to takový zážitek gurmánský, abych tak řekla, protože jako já většinou jím poměrně jednoduše, ale vždycky v ten den člověk vyzkouší různé chutě, ale zároveň se jako trochu děsím toho čísla přes 40 výrobků, protože přece jenom to jsem ještě neochutnala, ale věřím, že se to zvládne. A potom se taky těším, až bude vyhlášení, protože prostě když se vyhlašují výsledky, tak je tam vždycky příjemná atmosféra a je to takové pěkné. Vy, pane inženýre?
Tak já se těším, tak jak Lucka řekla, na tu atmosféru na tom vyhlášení, tak já se těším už na tu atmosféru i při tom samotném hodnocení. To Lucie nevidí, jakým svítějšem oči, když tam čekají a jsou jim servírovaný. A je to opravdu radost tu dětskou porotu při té práci pozorovat. Skutečně radost, jo, že člověk kolikrát slyší i od rodičů a od učitelů a tak dále, jak jsou dneska děti nezvladatelný, jak je to s něma těžký. A já tam na té dětské chuťovce vidím něco úplně jiného. Já tam vidím strašně sympatický děti, mladí lidi, který s tomu přijsou s takovou odpovědností úžasnou, že ta atmosféra je tam opravdu skvělá. Musím říct, že to je ale i zásluha tady pana ředitele, protože on tam umí to prostředí připravit tak a dát to tam tomu takovou štábní kulturu, jak se říká, že to skutečně všichni berou velmi vážně, ale současně je to příjemné, není to jako strojené, je to taková zajímavá událost. Máte slovo vy? Já zůstanu u svého řemesla. Já vždycky si těším na ty nové výrobky a nové výrobce, protože i pro mě je to velká zkušenost a zajímavost, co se zase objeví na trhu. To je z hlediska mého. A druhá věc, to chci tady říct Luce, aby neměla strach, že těch 40 výrobků zvládneme, neboť víme, že chutě zejména se burcují kolem 9. hodin ráno, pak jsou ideální do 11. hodin a pak trošku je tam únava. Takže to uděláme tak, aby vám ty chuťové pohárky vydržely aktivní co nejdéle a ještě tak dáme správnou přestávku, abyste to zvládli. Já vám děkuji za odpovědi, děkuji i za tu poslední větu nebo poslední věty, protože právě námětem našeho dalšího vysílání studia Česká chuťovka by měly být ty chutě. Takže to rozvedeme v tom příštím vysílání a při tom příštím vysílání se, vážení diváci, s vámi opět těšíme na viděnou a naslyšenou.